Pane Kořínku, dlouho to vypadalo nadějně, že byste si mohli odvést alespoň nějaký bod dnes domů z vlastního stadionu. Proč to nakonec nevyšlo? V čem vám chyběla větší kvalita? Ten zápas se nám moc nepovedl. Liberec se dostal do vedení, pár střídání na začátku dobrých, pak v oslabení z dvě zbyteční. Liberec se nastartoval, pak jsme tahali za kratší konec. Nicméně vyrovnali jsme, takže až do třetí třetiny to bylo vyrovnané. Dalo se s tím ještě něco dělat a pak zase zbytečný faul a soupeř to potrestal a byli lepší Liberec dneska. Když se takový faul stane, hodně vyskakujete v duchu? No tak my s tím dlouhodobě máme problémy tady s těma zbytečnýma faulama a stojí nás to potom body. Musíme se vyvarovat tady těch faulů, protože to ty speciální formace dneska rozhodují. Mluvili jste před třetí třetinou o vhazování, protože to do té doby bylo jednoznačně na straně Liberce, hlavně ve druhé třetině. To je další faktor toho zápasu. Byly hodně špatný bule z naší strany, takže soupeř, to je prostě, soupeř je pak na puku, my jenom honíme puk, takže je to hrozně těžký pro nás potom. Je to třeba pro vás téma do dalších tréninků teď v následujících dnech? Ano, tak i ty bule se musí trénovat v tréninku, takže to je vždycky na klukách, aby se na to soustředili i v tréninku, protože v tom zápase je to strašně důležitá činnost. Chytal dneska hlava i necháte odpočívat ještě dál Dominika Pavláta? To se ještě s Ruda Pejchar má na starosti brankáře, takže se poradíme a určitě ví v neděli, kdo nastoupí. Děkuji, že jste přišel. Jo, děkuji.